má to smysl? Má to smysl a byli jsme tak dobrý minule, že jsme byli vybraní modelovat 30. ročník Ankety Žebřík. 1. dubna. V areálu Depo 2015. Tam trefíme. Tam trefíme, tam se trefí i kapelami 21. Pražský výběr taky by tam mohl trefit. Ksa Bamak Maxa z Litvinou by taky mohl dojet. Otázkou je, trefíme zpátky? To už není důležité. To už je to odmoderovat. Těšíme se, stane se na, na vás 1. dubna. Zůstane na žebříku. <laughs>